Pane Odvárko, jste tady, tak vítejte. Tak prosím vás, asfaltéři na Slovensku si hlavu nelámali, vyasfaltovali parkoviště kolem stojícího auta. Tam to vidíte? Prostě když tam stojí, tak to udělali kolem něj a hotovo, to je správný. Tajvanský domov důchodců dopřál klientům striptýz, pak se omlouval. No tak pokud to nemělo nějaký zdravotní následky, tak mnoho těch starších chlapíků si mohlo myslet, že už jsou v ráji. No. Tady jsou kandidáti v rámci těch voleb, co budou, a tady je nějaký pán Pavel Kšana, který jako profesí uvádí čaroděj s trubkami. To je perspektivní. A tady se, prosím vás, podívejte na toho psa vzadu, jak pomáhá tady v tom přetahování. On teda dělá něco jiného, ale to je jedno. Prostě všem je dobře, takže to by stačilo.